to, že jste byl kousíček předtím ho tam mít a nakonec se to nepovedlo, co to s vámi dělalo? Já dokonce mám záběr, ale nepoužil jsem ho, protože vím, že by je to netěšilo. Ne, já, víte co, já nejsem ten typ tvůrce, který by toužil někoho natočit na WC nebo takzvaně jako ulovit ten záběr, a když vím, že vás to bude štvát a nebudete mě mít ráda, takže já to tam dám, protože já to mám. Ne, to já zase jsem docela rád, že tam můžu kdykoliv se stavit na kafe a povídat si. Dobře, je to, nedělá se tím Milan Kundera zvláštnějším, zajímavým, nebo to skutečně cítíte, že to jde z něj? Je to, to je to, co je zakotveno v jeho podstatě, že to prostě tak má, že to opravdu nechce a nechce to desetiletí. Je to pravda. Já jsem, když jsem jako začal dělat ten dokument, tak jsem říkal, proč nechce dávat rozhovory, no to je taková, jako takový vofuk, jako póza a tak dále, ale on tím opravdu trpí. On jak píše a záleží mu na každý interpunkci, na každém slovíčku, na přesném významu, no tak on trpí, když se to jenom trochu zkrátí, když se to posune a tak dále. No je to samozřejmě i v tom dokumentu pasáž, kdy pan Brabec, což literární odborník, vzpomíná, jak vlastně dostal knihu a týden potom dostal vzkaz, že prosím tě, oprav si toto slovo na této straně. To si ani nevšim, že to je jako nějaká niance, ale samozřejmě on, jak je ten velký autor, tak mu na tomhle záleží, což můžeme respektovat nebo se tomu smát, ale jako, jak jsem se s tím potkával a čím víc jsem se to o něm dozvěděl, tak jsem víc začal ty názory vlastně respektovat. Je zamilovaný, ale možná taky do toho svého díla není? Já myslím, že teď už ne. Teď už ne. Ale víte co, teď budu dělat chytrýho, ale mám to od těch lidí, s kterýma jsem se právě setkal, že on psal v několika vrstvách a vlastně záleží, kam až hluboko dokážete proniknout, protože nad nějakým dějem, pod tím je téma, pod tím jsou už nějaké otázky a potom to srůstá zase v nějaký jiný jako celky. Takže ta pregnantnost je na místě. A ta pregnantnost je samozřejmě veliká, a takže chápu, že když to má takhle vystavení, jak někteří říkají, jako hudební dílo a dohloubky, tak že potom jako vlastně to jako vyžaduje, ale v dnešní době je to samozřejmě raritní. V dokumentu vidíme záznam z interview, kde Milan Kundera mluví o své tvorbě, o románu Žert, který ho ve Francii proslavil. Je pensais toujours que j'écris un roman d'amour. Malheureusement, et surtout en étranger, ce livre est considéré comme un roman politique. C'est par d'après mon avis tout à fait fou. Vy jste k tomu dodal rozhlasu, českému rozhlasu, že s tím Kunderovým disidentstvím to někteří dodnes nepochopili, i když se to dlouhá léta snaží vyvracet. Co se snaží vyvracet? On nechtěl, aby ve Francii ho viděli jako disidenta? On vůbec nechtěl, aby Žert chápali jako politický román. Pro něj je to jako vztahová záležitost a zkrátka to viděl jinak. Samozřejmě Žert byl vydán v roce 1967, pak přišly události roku 68 a celý svět se na ten román díval jinak, protože on navíc tam odhaluje některé praktiky, které tehdy v politice jako u nás byly, takže a možná jako první to udělal takhle poměrně jako do hloubky, tak jasně, tak ta interpretace vždycky může být jiná, než jak to zamýšlel autor. A měl nálepku disidenta, která se mu příčila, protože jím nebyl? Ano, je to tak. On nebyl nikdy, že by chtěl být disidentem, že by chtěl jít proti politické moci, ale protože zase prosazoval některé své názory, no tak se stal tím nechtěným autorem. Věra Kunderová v dokumentu říká, my jsme z Čech neodjížděli do emigrace, ale na rok. Proč se nechtěl vrátit do Česka nebo tenkrát ještě do Československa po revoluci? Je to podobný osud jako u Miloše Formana. On vlastně tady nebyl chtěný a ten režim byl rád, když odjel, když dostal nabídku od univerzity v Rennes a tam odjel vlastně přednášet. No a první rok byl těžký, protože se ještě učil vlastně francouzštinu, přizpůsoboval se. A oni mu nabídli smlouvu na další rok a pak na další a potom v Paříži. A mezi tím přišel o občanství. Takže vlastně on byl, my jsme se ho zbavili jako republika. Podobně to bylo s Milošem Formanem. On odjel natočit film Taking Off a
potom řekli, vrať se, a on říkal, hele, ten film neuspěl, já bych tady chtěl uspět, tak mi to prodlužte, já udělám ještě další pokus. A oni řekli, že ne. A tak tam zůstal. Jo. Takže to nebylo, že ty lidi by chtěli emigrovat a nikdy se sem nevrátit, ale my jsme se jich tak trochu zbavili. Ano, to tak může být. Přesto vztah mezi Čechy a Milošem Formanem není zdaleka tak napjatý, možná až toxický místy, jako je mezi Čechy a Milanem Kunderou. Jak si tohle vysvětlujete? Víte co, tak je to tím, že ten Forman byl extrovert a o všem se zajímal a byl hodně společenský a velmi rád sem jezdil a často. Zatímco jaký introvert ten Milan Kundera, tak když jsem jel, tak za přáteli a inkognito, nepřebíral ceny, nechtěl nikde vystupovat. Zkrátka je to takhle zvláštní člověk, je zkrátka jiný. A nezanevřel na Čechy? Vůbec ne. Jako určitě se mu některé věci jako nelíbily a nezdály, ale jako ten zájem o tom cenového v Brně, co kde postavili, kde co, kdo napsal nebo co se povedlo, tak ten tady je. A ať jsem přijel do Paříže nebo do New Yorku, tak vždycky na mě chtěli nějaký nový fóry český. Jako ten humor, ten jim chybí. Jo. A když jsem žádný neznal, no, tak to byl průšvih samozřejmě. Jste se musel vždycky dopředu je naučit, nějaký pozjišťovat. No ne, tak poprvé jsem to nevěděl, tak to bylo vždycky jako, že já jsem vlastně nevěděl ani ty drby, tak oni mi to vyprávěli, co se tady děje a jaký jsou nový vtipy. Ve filmu jste vynechal kauzu historiků a týdeníku Respekt z roku 2008, kdy zveřejnili článek, že Milan Kundera 2 roky po nástupu komunistů k moci v Československu údajně udal západního agenta Dvořáčka. Ten skončil na 14 let v kriminále. Milan Kundera se proti tomu v roce 2008 ostře ohradil. Ovšem podle historika Adama Hradilka byly ty dokumenty průkazné, svědčily o tom. Proč jste se této části jeho života, tomu tématu a těm obviněním vlastně vůbec nevěnoval? Tak já jsem se věnoval dílu, protože mě přišlo zajímavé, že svět nezná ty rané věci, hry a poezii Milana Kundery, a my zase neznáme ty francouzsky psané věci, takže mě zajímala témata jeho děl a v čem je to dobrý, a tam jsou kolem toho zase nějaké mýty, takže jestli jsou pravdivé nebo ne. Tady o tom jsem uvažoval, protože jsem si říkal, na to se mi všichni budou ptát, proč to nemám to a tak jasně. A tak jsem dokonce šel do toho, teď nevím, jak se jmenuje ta organizace, ale Ústav pro studium totálních režimů a tak dále, přesně tak. A no a vlastně, jak jsem se ptal a vyptával všech lidí kolem, tak mě to nepřišlo jednoznačný. A teď si vezměte, že to je první dokument o Milanu Kunderovi, který vznikl, a já bych tam měl něco, co třeba není podložením, no za čas se ukáže, že to bylo trochu jinak, protože jsem slyšel i, že to mohlo být jinak.